Takže mé jméno je Marian Kyra, ale já bych vám rád něco řekl o tom, jaká je kvalita map, kvalita dat od OpenStreetMap, případně ještě lépe, jak probíhá ta kontrola ty kvality, jestli tam vůbec nějaká je. Takže nejprve něco o OpenStreetMap, tady se trošku budeme doplňovat, případně co už bylo zmíněno. Jestli tady je tam ta kontrola kvality, jak součástí toho vlastně bude i takové zamyšlení nad tím, co to je kvalitní mapa. A poslední část to budou nějaké nástroje pro tu kontrolu kvality mapy. Nebo spíš kvality těch dat, což samo o sobě je něco jiného. Takže co to je ta OpenStreetMap? Je to taková Wikipedie na mapy, tvoří dobrovolníci z celého světa. Ti mají trošku nevýhodu, nebo spíš takovou západnou vlastnost, že dělají jenom to, co je opravdu baví. Takže nedělají ty nepopulární věci. A hlavní výhoda té OpenStreetMap je to, že je to vlastně neustále se to mění, no, takže když někde se otevře cesta, tak je celkem šance, že za hodinu na to už tam bude, už bude na té mapě zaznačeno, že ta cesta už je otevřená. Plus jako jsou tam i někde se připravuje ta vlastně stavba dálnice, tak už tam je nakresleno, že tam tu mapu povede ta dálnice. Hlavní části OpenStreetMap to je ta databáze, kde jsou ty data. Pak je tam API pro přístup k těm datům, hlavně ke změnám. Je tam wiki, kde se popisuje, jak se co mapuje. Jsou to nějaké dohodnuté způsoby, jak se značí cesta, jak se značí třeba řeka. Můžete si to v podstatě mapovat, jak chcete, ale problém je pak, že se to nezobrazí na té hlavní mapě. Takže ty softwary, které s tím pracují, počítají, že, že cesta se značí highway, a když to značíte cesta, tak to sice v té databázi bude, ale bude to k ničemu. No a poslední částí OpenStreetMap, to jsou ty mapy, které jako taková referenční zobrazení, kde je základní vrstva a pak jsou nějaké další speciální, jako je cyklomapa, dopravní mapa a případně humanitární. Tady je příklad takové části, která je zmapovaná. Takhle to vypadá, když ještě zmapované není. Takže jedna špatná zpráva na úvod. OpenStreetMap nemá oddělení pro kontrolu kvality dat. Takže v podstatě tam do té mapy může dát kdokoliv cokoliv a není žádná autorita, která by řekla, jako, že tohle tam dát nesmí. Jsou jenom další uživatelé, kteří zjistí, že to je špatně a opraví to. Ale není tam nějaké oddělení, které by cíleně kontrolovalo, jestli je to všechno správně. Takový jedna důležitá věc. OpenStreetMap má Data Working Group, což je několik lidí, kteří byli zmocněni nadací OpenStreetMap. A ti se právě zabývají problémy, které vzniknou na základě těch, jsou nějaké prostě nahlášené problémy. Většinou, když je někdo nakreslí špatně, tak to někdo opraví, pokud ten původní autor se začne, taková ta klasická válka editování, pokud to takhle začne probíhat, že se neustále přepisují, tak tady může zatáhnout Data Working Group a do vyřešení situace v podstatě stopnout, zablokovat ty účty, a ti uživatelé pak mají za úkol se dohodnout, jak to vlastně má být. Kromě toho, vlastně všechny takové ty porušení nebo ty nepřesnosti se řeší, by se měly řešit v rámci lokální konference nebo nějaké té lokální skupiny. Pokud ten problém přeroste tu lokální skupinu nebo se není schopna dohodnout, tak právě může zasáhnout i ta working group, která řekne nějaký svůj názor a na základě těch skutečností může případně až zablokovat natrvalo některé účty, pokud ti daní jedinci prostě odmítají se podřídit nějakým těm pravidlům, které tam jsou. To jsou právě třeba ty, tady to vandalství,
že někdo tam úmyslně maže data, tak data working group má možnost mu zakázat účet a následně jakoby to, co on změnil, tak vrátit zpátky. Takže pak ty data vypadají tak, jak byly předtím, než začal. Data working group taky řeší neschválené masivní automatické editace, když třeba někdo začne hodně měnit strašně moc dat, nebo něco maže, tak oni právě mají možnost zablokovat účet a má sleduje jakoby nějaký čas, kdy se řeší, proč se to děje, kdo to povolil a takové. Když se pak dohodnou nebo se vyjasní ten problém, tak následuje blokování účtů a pokračování třeba. A poslední věc, kterou řeší Data Working Group, jsou importy. Hlavně pokud chcete udělat nějaký import, musíte jít na lokální konferenci, tam se všechno dohodnout, nebo jako do té lokální komunity. Následně musíte jít do konference Imports OpenStreetMap, kterou monitorují ti členové Data Working Group, a pokud se něco nelíbí, tak se ozvou a řeší se to tam. A pokud oni nemají připomínky, tak pak teprve je možné přistoupit k tomu importu. Je to právě na základě takových těch zkušeností z minula, kdy ty importy byly takové živelné a ty data nebyly až tak koše a byly z toho některé problémy, něco se muselo vymazat, vracet zpátky a nebylo to až tak příjemné. Takže kdo teda kontroluje tu kvalitu? Kontrolují to hlavně uživatel. Prostě já, když někam jedu a teďka vidím, že tam je cesta, tak očekávám, že tam ta cesta bude. Když tam přijdu a ta cesta tam není, tak mi to akorát naštve. A právě výhoda OpenStreetMap je v tom, že můžu tu cestu rovnou smazat. Případně upravit i tak, jak je to tam ve skutečnosti. Takže ideální je, když prostě používám tu mapu a tím, že ji používám, kontroluji tu kvalitu, zjišťuju, jestli tam je to, co potřebuji a je to správně. Nejdřív, vlastně, když si chceme definovat, co to je kvalitní mapa, tak si musí, tam jsou dva takové kritéria. Jedno je, že ta mapa musí být kompletní a druhá, že je přesná. Kompletní, tam je trošku problém, pro každého je kompletní něco jiného. Něco jiného je, když jedu z Bohumína do Aše autem, tak mě nezajímají tam nějaké chodničky, kde potřebuji vědět, že cesta vede tudma, pojedu přes tyhle města a že případně někde tady je další přívadlo, kde si můžu zastavit. Něco jiného zase je, když pak jdu někam na výlet a chtěl bych vidět, kam můžu jít, kde tam jsou nějaké turistické značky, kde tam je, dejme tomu, nějaké ty atrakce, jo, že třeba tady je vyhlídka, tak si tam zajdu, podívám se po kraji. Z tohohle pohledu ta mapa nebude nikdy kompletní, protože pokaždé ještě existují nějaké detaily, které se tam dají dodat. Jo, jsou to ty cesty, jsou to budovy, jsou to informace o turistických trasách, jsou to informace o linkách MHD, jsou to pak informace třeba o těch sítích elektrických a takhle. Další věc, která je, že ta mapa by měla být přesná, to znamená přesně, když někam jedu, tak tam opravdu jakoby, ta cesta tam je, případně, že tam zrovna není zákaz vjezdu, že jo. Nebo někde vidím, že tam má být potok, já tam přijdu, je tam postavená nějaká továrna, přes kterou ten potok určitě nejde, možná, že je někde pod zemí, ale přes továrnu nejde. Co potřebujeme k tomu, aby jsme mohli udělat kvalitní mapy? Potřebujeme kvalitní podklady, což znamená, že ty podklady by měly být co nejaktuálnější, co nejpřesnější a co nejpodrobnější. A pak potřebujeme nějakého člověka, který z těch podkladů vytvoří tu mapu, to znamená, že to buď nakliká nebo naimportuje, doplní tam detaily typu, že tady je zastávka MHD, tady někde nějaký obchod, tady je restaurace. No a když tohle všechno udělá, tak pak ještě si zkontroluje, že to, co tam naklikala, že to je správně, že to je hlavně logicky správně, že tam nemá nějaké chyby, nějaké překlepy. A v okamžiku, kdy tohle jakoby vloží do té OpenStreetMap, tak se dá říct, že máme nějakou částečně kvalitní ty data,
Ovšem problém je v tom, že ta data v okamžiku, kdy se tam vloží, tak už zase zastarávají, takže se mezi tím může stát, že někde ten obchod je zavřený, otevře se nová restaurace, takže to neustále třeba doplňovat. Takže když chceme mít opravdu ty kvalitní data, tak to je pořád práce, pořád se to musí kontrolovat, hlídat a doplňovat. No a poslední důležitá část té kontroly kvality dat je uživatel, který ty mapy používá, a pokud narazí na nějaký problém, na nějakou chybu, tak buď to nahlásí, nebo ještě lépe, když sedne a opraví to. To je úplně ideální uživatel, ten pak je vlastně ta mapa je aktuální a nečeká se, až si někdo všimne, že tam někdo něco nahlásil a je to třeba opravit. Tady mám příklad, jak vypadá kvalitní podklad. Doufnu si říct, že tady z tohohle by kvalitní mapu udělal jenom checklist. Teďka ještě se zase vrátíme trošku k těm podkladům. Už to tady bylo zmíněno, preferovaný způsob je tím, že půjdu někam ven, zapnu GPSku, naloguji nějakou cestu, nějakou turistickou značku, přijdu domů, naklikám to do té mapy. Problém je, že ty GPSky nejsou zrovna až tak přesné, hlavně takhle v lese, když jdu a chci, je tam nějaká lesní pěšinka, tak potom mi to lítá po tom lese plus minus 10 metrů, klidně 20. Pak je problém to, vlastně ani to nejde udělat přesně. K tomu je třeba udělat to, že těch záznamů musí být víc. OpenStreet má možnost ukládat ty podkladové GPX soubory, a když pak jde tu mapu, tak si můžu stáhnout ty soubory, které už někdo uložil přede mnou. A pokud mám štěstí, tak tam šlo více lidí, je tam více těch tras a na základě toho můžu udělat jakoby, nebo spíš aproximovat, předpokládám ten správný průběh té dané lesní cesty třeba. Ale zase jako není to exaktní měření, je to jenom na základě těch dat a pokud tam zase někdo bude příště a udělá další log, třeba s přesnějším přístrojem, tak pak má možnost to zase na základě toho upřesnit. Další možnost, jak v podstatě zpřesnit ty data, je použití kromě toho GPX ještě nějakých těch dalších podkladů, co jsou satelitní mapy nebo zmíněná katastrální mapa, případně nějaké další vrstvy. Tam je problém, že třeba ty satelitní mapy mají nejlepší pokrytí v kolem velkých měst, potom jsou ty zoomy jsou trošku menší, takže tam jako ty vesničky, které jsou na okrajích, tak už potom jako člověk vidí, ale nemůže si to přiblížit ještě víc, aby poznal, jestli je to stodola nebo garáž. No a pak jsou úplně oblasti, kde třeba ty satelitní mapy Bingu nemají pokrytí, to, jak jsem ukazoval, ten kvalitní podklad, tak to je přesně, že tam je prostě nějaká zelený flek a větší přiblížení už není. Totéž katastrální mapy, probíhá digitalizace, někde je ještě stará, naskenovaná, tak jak jsi tam jel. V podstatě nedá se podle toho zakreslit třeba budova, protože to katastrální mapy není jasné, jak ta budova má vlastně, jaký má tvar, případně jestli je to aktuální. To je právě problém třeba těchto podkladů, že ty satelitní mapy jsou klidně 4 roky staré a za tu dobu se tam mohlo postavit nějaký dům, mohla se tam něco se zbouralo, začala se stavit silnice a to na té satelitní mapě není. A když to někdo udělá slepě podle toho, tak pak se tam najednou objeví někde nějaký dům a když tam přijde, tak zjistím, že tam silnice. No a poslední část těch podkladů jsou právě digitální data, což je Ruan, DeepAvod nebo ten Google, kdy máme přímo data vhodná pro ten import, která jenom musíme pročistit a naimportovat, nebo spíš naimportovat a pak pročistit. S tím je teďka problém je tak ty data získat, protože ne všude, ne všechny data jsou dostupná, třeba ty turistické trasy klubu českých turistů, co vím, tak několikrát byl dotaz na klub českých turistů, zda by nám mohli poskytnout data k tomu, neposkytnou oni. Vydávají vlastní turistické mapy a mají to jako své vlastnictví a nechtějí to dát. Takže jediná možnost zmapovat turistické trasy je fyzicky prostě projít tu trasu, zaznamenat si, kde jsou ty směrovníky a kde jsou jaké věci a to pak na základě toho logu prostě zanést do OpenStreetMap.
V případě těch budov nebo aktuálně probíhajícím importu adres máme data z RAMu. Byla dohodnuta nějaká pravidla, jak je naimportovat. U těch adres jsme prošli to kolečko až do import OpenStreetMap a v podstatě na základě toho děláme import těch dat. Řešíme právě takové ty věci, že tam některé něco je špatně, jako je tam špatně, jsou tam chyby, jsou tam budovy, nebo spíš adresní místa, které jsou daleko od těch předpokládaných umístění, kde by měly být, že třeba je kilometr dva nebo i 10 kilometrů od ulice, na které má být. To se všechno řeší. Dále u těch importů je taky důležité, jestli je to import jednorázový, jako byl třeba ten Google, anebo je to import, kde předpokládáme, že bude probíhat další aktualizace, třeba té adresní body. Momentálně je nějakých 65% republiky naimportováno a až se doimportuje všechno, tak pak bude pokračovat jakoby průběžná aktualizace, že když jsou nějaké změny, tak se to tam nahraje. U těch importů je taky důležité, že jednak ty data sice máme, ale musíme taky kontrolovat a pak je třeba důležité, pak je potřeba ty data dočistit a vyřešit ty chyby, které vznikly při tom importu nebo třeba duplicity. Protože někdo už adresu nahrál, ale když se importovala, tak ten skript nepoznal, že to je zrovna tahle adresa a jsou tam dvě adresy do sebe. Když jsem se připravoval na tuto prezentaci, tak jsem se koukal na Wiki a tam mě zaujalo, že oni rozlišují takové problémy, které jsou na OpenStreetMap, a to je, jednak je bug nebo bug, což je nějaká faktická chyba, jako to, co je špatně přímo, jako ty data, že třeba někde je označená restaurace, která už tam není a tak dále. A error. Z pohledu češtiny obojí je chyba, celkem špatně se to překládá, že jsem zvolil faktická chyba a pak logická nebo semantická, to je, dejme tomu, ty erory, to jsou takové chyby, kdy naimportuju budovu a ty budovy jsou přes sebe, normálně na té mapě jsou vidět, ale jako správně to není, ty budovy by měly buď být vedle sebe, anebo pokud jsou tam nějaké patra, tak se tam musí přidat jakoby další levels a takhle. Jsou tam problémy typu, že jsou třeba body, které někde se upikl a už tam ten bod nechal a pak je tam bod, který nemá žádnou informaci jenom o tom, že tam je někde nějaký bod, ale nikdo neví, k čemu to je. Jsou tam neuzavřené polygony, jsou tam třeba chyby, že vedou dvě cesty, které se kříží a na tom kříži není společný bod, takže navigace, když pak jede, tak ona neví, že tam může odbočit. Takovéhle chyby jsou celkem problém potom při té navigaci. No a posledních takový druh chyby je, že třeba někdo se překlepne. Ono do té OpenStreetMap všechny ty vlastnosti se dává jako hodnoty. To znamená, že třeba je red, že třeba něco je highway a teďka si dám, že je klíčit highway a hodnota dejme tomu, že to je silnice první třídy. Ale může se stát, že když někdo to edituje, tak to píše ručně a místo highway tam dá něco jiného, dá překlep. Případně místo silnice první třídy napíše třeba jiný. A to už pak z pohledu OpenStreetMap, tam se tak, jakoby tohle se nekontroluje. Na té mapě se ta cesta nevykreslí, protože to je třeba neznámá hodnota. Případně se vykreslí nějak defaultně, ale ve skutečnosti tam je třeba nějaká pěšinka lesní a je to pak problém. Na tohle je právě třeba kontrolovat a v další časti si řekneme, jak můžeme takovéhle chyby odhalit. Tohle jsou ty nástroje. V OpenStreetMap má nástroje pro hlášení chyb, detekce chyb, sledování změn a případně i analýzu dat a historie. Nástroje na hlášení chyb, tam jsou poznámky na OpenStreetMap a MapDust. OpenStreetMap poznámky, to je taková speciální aplikace, která je dostupná přímo na OpenStreetMap. Jednoduše uživatel edituje tu mapu, vidí, že je tam nějaký problém, klikne na ikonku, otevře se mu okno, tam napíše, tady je chyba, ta a ta.
uloží a v tu ránu všichni, kteří mají zájem, tak vidí, že tam prostě někdo editoval, že tam je chyba a má možnost to opravit. Existuje i plugin do editoru JOSM, takže přímo z toho editoru můžu se podívat v té oblasti, kterou edituji, jestli tam je nějaký problém a operativně je vyřešit. Takhle nějak vypadá. Tady je ta ikonka, když na ní kliknu, otevře se mi okno, tady můžu napsat popis toho problému, myší můžu přetáhnout ten bod přímo na to dané konkrétní místo, kterému se to týká nebo vztahuje. Tady pak je, jak se to zobrazí na mapě pro editora. Když mám zájem zobrazit si ty poznámky, tak musím tady otevřít si vrstvy, zaškrtnout si poznámky v mapě a pak vidím, že tady je někde nějaká poznámka a popis, co je tam za problém. A já to pak můžu okomentovat, vyřešit, případně nechat tak. Další poznámky jsou přímo součástí OpenStreetMap. Další možností je systém MapDAS, což je jakoby externí nástroj, který umožňuje taky reportovat chyby. Pochází z Německa a jeho záporná vlastnost je, že u nás se příliš nevyužívá a moc lidí o něm neví. Takhle to nějak vypadá. Zase klasicky tady můžu buď vyfiltrovat, co je jaké tam jsou druhé ty chyb, nebo případně na mapě vidím rovnou nějakou ikonku, že tady je něco problém, kliknu na to, zobrazí se mi popis, co je špatně, tady pak mám možnost buď přidat komentář, nebo to označit, že už jsem to vyřešil, případně tady tohle je, že si rovnou otevřu to problémové místo v editoru a tam to vyřeším a pak to označím, že už je to hotovo. Další nástroje, které jsou, tak to jsou nástroje pro detekci chyb. To jsou právě takové ty překlepy a neuzavřené oblasti, relace, které mají špatně nadefinované, třeba je nějaká relace, která nemá vnější hranici, což je trošku problém, protože pak se ta relace třeba nezobrazí. Asi tak nejlepší je, že v současné době se hodně používá editor JOSM, jak tady bylo prezentováno, existuje editor ID, který ovšem je spíš zaměřený na takové to editování rychlé, případně těch nováčků. Ti pokročilejší uživatelé už používají JOSM, který má možnost hodně nastavení, dá se tam dohrát strašně mnoho pluginů, můžu, když potřebuji, tak si udělám další. Případně opravdu jako se tam dá i najít nějaké postupy na internetu, jak se to edituje. Je to nástroj hodně komplexní a jedna z těch věcí, které umí, je, že umí právě zkontrolovat tu staženou oblast a říct, tady je problém nějaký, že třeba je neuzavřená plocha a je to třeba opravit. Původně to bylo taky jako plugin, momentálně už je to součástí toho editoru. V standardě, když odesílám změny na server, tak si můžu zapnout, že se to kontroluje. A on všechny ty změny, které já udělám, tak on zkontroluje a řekne mi třeba, že tady jsem udělal nějaký bod a nepřijde, nebo mám cestu a nenadefinoval jsem, co to je za cesta, jako že to je třeba pěší chodník nebo něco takového. Můžu taky, kromě toho si můžu přímo zobrazit, nebo pro tu danou oblast, kterou mám staženou, si můžu spustit tu validaci a on projede celou tu oblast a vypíše mi seznam těch problémů, které našel a já pak to můžu projít a vyřešit. Tahle validace se sice spouští předtím, než se ty změny odešlou, ovšem není to povinné. A i když se tam objeví nějaká chyba, tak přesto je mi povoleno to na OpenStreetMap nahrát. Což nevím, kdo to dělá, ale viděl jsem jako takové různé věci, které by projít asi neměly. A bohužel ne všichni to používají. Konfiguraci už jsem zmínil, tady jak to asi tak vypadá. Tady je vlastně ta oblast otevřená v editoru, tady jsou nějaké ty body, cesty a takhle. Tady je ikonka validace, tady si můžu kliknout zkontroluj a on mi pak po nějaké době ukáže, co všechno tam jsou za problémy, co by se mělo řešit a já buď, když vím, tak to řeším, anebo
bohužel třeba, nevím, Power Station, že je zastaralé, nechce se mi hledat, co je momentálně aktuální, tak to řešit nebudu, nechám to být na příště nebo někomu jinému. Důležitá věc je, že některé ty problémy se dají i automaticky opravit, když třeba je nějaký tak označen za zastaralé, je tam nastaveno, který tak to nahrazuje, tak editor to za mě může opravit a já se tím nemusím zabývat. Další takový servis, který hlídá vlastně kontrolu nebo hlídá tyhle data, je KeepRite. V podstatě funguje stejně, akorát tomu nepotřebuji ten editor, je to nějaká webová služba, kde si zobrazím mapu a tam se mi objeví právě takové ty značky, že tady je problém a popis toho problému já to můžu editovat, případně napsat, že to je falešné hlášení. Tak stejně jako v JOSM je tam hodně těch testů, které si můžu pustit a které mě zajímají. Můžu si třeba jako vyklikat jenom ty, které mě opravdu zajímají a zvěnovat se jim, ten zbytek nechám někomu jinému. Další, jednou z výhod tohle je, že si můžu nastavit nějakou oblast a přes RSS feed si to budu monitorovat. Takže v okamžiku, kdy tam někdo něco edituje a na základě té analýzy servis zjistí, že tam se objevila nějaká chyba, tak mi automaticky se objeví link, že byla nalezena tahle chyba a já to můžu řešit. Takhle to vypadá. Zase základy mapa, tady jsou nějaké ty blesky, což jsou ty nalezené problémy. Je tam toho hodně, navíc tohle se vždycky zobrazí jenom prostřed mapy, takže tady jako taky jsou blesky, ale nejsou to zobrazené. Tady jsou všechny ty chyby, které si můžu jakoby, které chci hledat. Můžu si vypnout to, co nepotřebuju. Třeba, že hledám chybějící tagy, to znamená, že tam někdo udělal hod, se oblíkl a ten bod už tam zůstal a nepřiřadil tomu nic, takže buď se to musí smazat, nebo se tam něco doplní. Mám možnost, když si to rozkliknu, tak vidím nějaký zase ten popis, můžu se rozhodnout, co s tím budu dělat, jestli to nechám tak někomu jinému, nebo jestliže už jsem to třeba opravil mezi tím, tak to můžu označit, že už je to opravené. Případně, když je tam třeba taková klasika, že mám někde chodník, který jakoby končí těsně u silnice, ale opravdu ve skutečnosti jako nejde až k té silnici, je tam nějaký pás zeleně, tak tady se mi může zobrazit, jako že ten chodník by byl jít až k té silnici, ale já tam takhle nakreslit nemůžu, protože ve skutečnosti tam je třeba 2 metry zeleně. Takže pak mám možnost jako označit tohle, že, jako, že to je v pořádku a dalo už se to nebude kontrolovat. No, poslední část tohle, to už tady bylo zmíněno, když mi jako nevyhovují ty testy, které jsou v JSM, případně ty automatické tady, tak si můžu vlastně vytáhnout cokoliv z té mapy, co mě zajímá. Když třeba, já nevím, se někde je datum, od kdy je třeba daná budova funkční a to datum bylo v českém formátu, tak není problém přes Overpass API si stáhnout všechny body, které mají to datum ve špatném formátu a nějakým skriptem si to přeformátovat, nahrát si to do JOSM a uložit zpátky na OpenStreetMap a tím vlastně vyřeším daný problém zcela jednoduše, nemusím chodit hledat po té mapě, kde je co špatně, ale vyjedu jenom seznam těch problémů a to já můžu pak opravit. Už tady byl popis, takže to trošku přeskočím, aby jsme mohli na ten oběd. Tady je zase obrázek trošku víc viditelný, myslím. Tady je nějaký skript. Tlačítko Run, které způsobí, že se mi to zobrazí. Tady třeba tohle je seznam vyhlídek v okolí. Já s tím pak můžu něco dál dělat, můžu si to nahrát, můžu to udělat jakoby seznam nějakých těch zajímavých míst, které jsou třeba. A poslední část je jakoby analýza a sledování změn. Já třeba, když edituju, tak většina těch mapérů, kteří editují OpenStreetMap, editují okolí domova, protože tam to nejlépe znají a dokáže jakoby monitorovat ty změny, které tam nastanou. Ovšem, nejsem tam sám, objevují se tam jiní, kteří taky editují,
A abych věděl, že někdo něco změnil, tak je důležité, nebo spíš je důležité vědět, že někdo něco změnil, abych to případně mohl zkontrolovat, když tam třeba se objeví nějaký nováček a udělá tam něco, to, co, něco, co není špatně, jako správně. Je to sice z jeho pohledu dobře, ale zapíše to špatně, případně tam udělá chybu. Takže je dobré, abych o tom věděl. Na to slouží, vybral jsem dva nástroje. Jedno je Who Did It, což je, jak je vidět, tady na nástroj nějakého Rusa, který taky importuje změny z OpenStreetMap. Na základě těch změn, v podstatě já se tam nastavím, že chci kontrolovat nějaký ten box, a v okamžiku, kdy se objeví nějaká změna, která zasahuje do toho boxu, tak zase jednak má možnost se podívat přímo na těchto stránkách, na tu mapu, a tam je popis, jako jak, kdo změnil daný čtverec a kdy a co změnil. Případně super věc je, že se můžu zase vygenerovat RSS link a pak ráno zapnu počítač a tam někdy vyskočí, že včera někdo editoval část nebo vlastně oblast, ve které bydlím, a přidal tam, dejme tomu, že někde nějaká nová restaurace, což se mi hodí, můžu se tam jít podívat. Případně tam něco udělal a já zjistím, že to není až tak dobře, takže to můžu doplnit. Další nástroj, který je hodně podobný, je to OSM Mapper. Je to vlastně nástroj komerční firmy a je sice zdarma, ale je tam nutná registrace. Takže zase musím si tam zaregistrovat, pak si nadefinuju, kterou oblast chci sledovat, můžu si zase, buď je tam vizualizace, že si můžu zobrazit, jak se ta daná oblast změnila, nevím, za poslední týden, za poslední měsíc, a různě stará data si mi zobrazí různě, jako různě barevně, anebo si zase můžu nechat vygenerovat ten link a pak, když nastane nějaká změna, tak jsem informoval o tom, že někdo něco změnil. Tady je takový obrázek z Who Did It, což to je návod, takhle to ve skutečnosti nevypadá. Tady je jako popis všech těch možností. Tady nahoře je, že si můžu dát nějaký filtr, že chci třeba sledovat změny nějakého uživatele, když třeba právě nějaký problém, že mám podezření, že ten uživatel nedělá věci legálně nebo udělá nějaké takové podezřelé věci, tak si můžu sledovat všechny jeho změny, které dělá. A na základě toho pak třeba to probrat na konferenci, co s tím budeme dělat. Pak je důležité tady vlastně, že si můžu vybrat, jak to mám, jak to sledovat dozadu. A tady je to tlačítko, které na základě čehož se mi vygeneruje dotaz nebo link do RSS, kde když třeba tady v tomhle čtvrci nastane nějaká změna, tak jsem o tom vždycky informoval a můžu to zkontrolovat. Ale kromě toho tady jako je, že je vidět ty různě barevné ty čtvrce, kde byly nějaké změny. Pokud je to zeleně, tak to znamená, že tam bylo něco přidáno, žlutě, že byla nějaká změna, a červeně to znamená, že byly nějaké body nebo cesty smazány, třeba díky tomu, že se něco jiného přidělávalo. Takhle vlastně vidím, jaké tam jsou změny. Tady pak vlastně pro každý ten čtvrtek vidím, kdo tam co změnil. Můžu si i rozkliknout ten change set, podívat se konkrétně, na které body byly změněny, případně jestli tam nějaký komentář, proč se to měnilo. Podobně tady na to OSM Map Mapper. Tady zase vidím nějakou oblast. Barevně, tady je stupnice, vidím to, co jsou stará data, jsou modrá, ty novější jsou žlutá. Tady pak zase je popis těch jednotlivých změn, kdo to viděl. Je tady tlačítko na ten RSS link, takže můžu pak danou oblast jednoduše monitorovat. Dalším nástrojem, který můžu použít, je TagInfo, což je takový nástroj, který se používá data z OpenStreetMap, hlavně ty kombinace klíč a hodnota, a ty zagreguje a pak různě zobrazuje. Takže já si můžu třeba zobrazit, vím, třeba mě zajímá, kolik je adresních míst v České republice, takže pak si dám zobrazit tam, kde je bod, který má
adresní, klíč, adresní místo nebo adresa a na základě toho pak vidím, kolik je tam těch adres. Zobrazuje dokonce i nejčastěji používané kombinace, takže když vidím třeba tu adresu, tak si můžu zjistit i jako, s jakými klíči se to nejčastěji používá, většinou to je zdroj. No a poslední výhoda toho je, že kromě toho, že ukazuje jakoby ty agregovaná data a nejčastěji používané hodnoty, tak taky si můžu zobrazit ty nejméně používané hodnoty. To jsou právě třeba ty překlepy. Nebo když tam někdo použije nějakou hodnotu, kterou si vymyslel. Tady jak to vypadá, můžu vlastně na základě, úplně na začátku je okno, to tady nemám, do toho si zadám, co mě zajímá, tady je to land use. Vidím, že třeba v České republice tady je, jsou lesy, asi jako nejvíc mapované, což samozřejmě může import z Google. Pak tady vidím, tady si můžu podívat i nějaké jakoby, kombinace, můžu se podívat i na rozložení v mapě, nějaký popis na wiki v OpenStreetMap, případně si to rovnou podívat, jak se to značí v JSON, pokud to je to definováno. Tady je konec, tady je vidět v podstatě pro ten land use, jaké hodnoty tam ti uživatelé dávají a má to minimum využití, takže třeba land use přítov. Rozhodně není správný, protože na OpenStreetMap by všechno mělo být anglicky. Tady zhrub asi mělo být zase překlep. Fix me, to se dělá jinak. Uživatel to takhle dal. Tady pak je pro to land use kombinace, to znamená, že většinou je tady nejčastěji používá kombinace se source. Následuje default ID, to znamená, že to jsou nějaké takové ty rybníky a přehradní nádrže a takhle. No a tím jsme se dostali na konec. To, co jsem vám představil, je jenom pár takových nástrojů. Ve skutečnosti je jich strašně mnoho. Všechny můžete najít tady na této stránce. Některé jsou aktuální, některé už jsou zastaralé, některé dokonce ani nefungují. Ale jako jich tam strašně moc, jsou tam takové speciální, že když mě zajímá něco konkrétního, tak někdo na to třeba udělal skript, kterým já můžu použít a na základě toho si to, na základě toho třeba to využít k tomu, abych zlepšil tu kvalitu té mapy. Tak já vám děkuji za pozornost, jestli máte nějaké dotazy.